Sesuvy půdy, zemětřesení, povodně, sucho, nebezpečí z vesmíru, síla člověka a síla přírody. Kdo vítězí? Sledujte první díl ze série dokumentů Akademie věd České republiky s názvem Tiché hrozby a navazující diskuzi odborníků. Tiché hrozby, tentokrát na téma Krajina v pohybu. Pozvání přijali geolog Josef Stemberg, právnička Miloslava Hálová a inženýrský geolog Jan Král. Premiéra prvního dílu v pátek 13. září od 20 hodin na ČT24.